tady je Radžníš, já vás vítám u skeče, u věštění z automatické kresby. Já si tady už začnu vykreslat energii mých odběratelů, která je pro ně společná, co řeší společně, třeba i na nevědomé úrovni. Tady cítím energii srdeční čakry, která se tady otevírá směrem do minulosti, k nějakému vztahu, který jste měli a který je stále aktivní, který probouzíte tím, že vlastně na něj zaměřujete svoji pozornost. Není to, že by se to dělo samoúčelně. Ukazuje se tady na nějakého člověka, který tam vstoupil, a vy jste na něj znovu zareagovali a vlastně tu vzniká otázka, co ještě se může v tom vztahu naplnit, když tam byla tak dlouhá pauza. Je teď jedno, jestli se jedná o vztah přátelský, pracovní, rodinný, nebo jestli se jedná o vztah milenecký, partnerský. V každém případě je vidět, že tam je jako ta touha z obou stran, že to není čistě jednostranné, ale je tam předpoklad, že tu příležitost nezahodíte, že tam budete investovat víceméně svůj čas, svoji energii. To, co mi chodí jako zvláštní u toho, je, že to těžkne. Zdá se, že to těžkne moment, kdy stavíte na minulosti spíš než na tom, co je teď a tady. Když se naladíte na to teď a tady, tak zjistíte, že vlastně můžete zůstat nějakým způsobem v klidu, že se můžete spojit se svým cítěním a zmizí takový přetlak něco řešit nebo něco hrotit na silu. Že tady v tom cítím takovou úpornost, jako rychle vybudovat něco, co tam dřív bylo. A je tady cítit hodně jako silná komunikace. Není to přes komunikační čakru, není to slovy, ale může to být nějaké operování svými dřívějšími city, které nejsou nějakým způsobem relevantní k přítomnému okamžiku. A teď, když bychom šli do toho srdce, sklidnili se, udělali tam hluboký nádech, výdech, tak si řeknu, jo, je mi s ním fajn. Tečka. A nemusím tam. Prožili jsme spolu tohle a takový to bylo. A jestli by z toho šlo něco vykřesat. Ne, je mi s ním fajn. Tečka. A necítím tam potřebu něco vykomunikovávat i přes to srdce. Jo, že může být zcela jasný a očividný. Jo, mám tam klid, cítím se s tím člověkem dobře. To mi teď pro tohle tu chvíli stačí. Zdůrazňuje se tady ještě první kořenová čakra. Tam jako kdyby nebylo dost času, energie, vůle. Ta energie je taková rozvrkočená. Ale při dostatečném soustředění se srovná. A hodí mi říct, že je teď důležitější, co se děje v té první čakře, než co se děje v té srdeční. Že nemohu tomu vztahu dávat více pozornosti, než ku příkladu své práci, své rodině, své vůli žít. Tady jako se ukazuje na to, že odevzdáváte tomu vztahu část své energie, kterou byste měli věnovat tomu životu tady a teď. Hmm.
ještě mi chodí, že tam může probíhat popírání nějakého přítomného vztahu. Že tu může být někdo jiný, jiný kamarád, jiný milenec, jediný rodinný příslušník, se kterým jsem vlastně nějakou dobu ve vztahu, v přítomnosti. A teď tento vztah ho oslabuje. A vyvolává v něm nejistotu, mimochodem, která není zcela vědomá. Ten člověk se cítí nejistý ohledně mých plánů, toho, jak to mám, protože tadyhle najednou má pozornost, láska, pozornost, jde do minulosti, jde někam jinam. A tady vzniká jakýsi zmatek, který není vyslovený, který není pojmenovaný a je to jako, zdá se, že ta pozornost, která je daná do minulosti, najednou nebyla tady. Přičemž tenhle ten člověk, který tu je, tu s vámi počítá jako pro ten život. Ať už jako kamarád, ať už jako milenec, ať už jako přítel. A najednou cítí, že vy jste duchem jinde, jako vy jste duchem v minulosti. Nedokáže to popsat. Možná řekne nebo napíše něco ve smyslu, že vám teď méně rozumí, nebo že jste nějaký jiný poslední dobou. To neznamená, že by tenhle ten vztah, který se tu ukazuje, nebo člověk, který se tadyhle vyjevuje z té minulosti, že by nutně tu měl být jako nějaký démon. Tak to není myšlené. Jde o to, že vy se potřebujete víc spojit, a teď mi tady chodí vyloženě nakreslit to klasické srdce, se svým srdcem, se svým klidem, nebláznit, protože se tu někdo objevil, ale zůstat zastředěný ve své bytosti, soustředit se na to, co je důležité a nevzdávat komunikaci se svým okolím. A to srdce mi ještě říká klid, je důležitý klid pro tvůj život. Je možné, že vám srdce napoví, napiš, že teď potřebuješ víc času pro sebe. Napiš, že teď psát nemůžeš, nebo teď si nemůžeš volat každý den. Potřebuješ se soustředit na svoji práci nebo na svůj vlastní život. Ano, může tam být přání se setkat. Ano, může tam být přání si psát. Ale důležitější než tento člověk, i tento člověk je teď můj vlastní klid. Moje srdce, moje city. Já tady cítím velkou potřebu takové hluboké výživy. Pro sebe sama. To srdce mi i napovídá, komunikuj z úrovně srdce. Jo? Nezlehčuj tu zprávu nebo nezůstávej v tichu, dej vědět o tom, jak to máš a zařiď se podle toho. Tady vytáhnu ještě kartu z Andělů drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. Ještě mi chodí trošku promíchat. Anděl příznivé štěstěny. Chcete mít víc štěstí? Věřte, že máte právě tolik štěstí, kolik potřebujete. Jako byste po kapsách neustále nosili 4 lístek pro štěstí. Dostává se vám toho tak mnoho. Uvědomte si to a získáte ještě víc. Šťastnou cestu životem a skvělé zážitky. Čeká mě šťastná cesta životem naplněná radostí a kosmickými náhodami, což mi říká, že toto není úplně náhoda, že se tady objevuje ten člověk. Nicméně, když tam budu mít vědomí, že mám právě tolik štěstí, kolik potřebuju, že se mi dostává tak mnoho, tak nebudu mít ani strach, že o to přijdu.
A ten strach, že o to přijdu, tady vytváří tuhle hutnou komunikaci, na kterou pak doplácí i tenhle ten vztah. Takže věřte, že máte tolik štěstí, kolik potřebujete, že ho dostanete vždycky dost. To vás sklidní. No a pak se ty věci můžou vyvíjet samovolně podle kosmických zákonů. No a já se budu těšit na sešenou příště. Pa, pa.